Rodinné maňáskové představení divadla Na Vlnce z Veverské Bytýšky s názvem Co dokáže malý pandík se konalo v neděli 24. dubna. Představení bylo charitativní a na jeho uspořádání se podílela Církev adventistů 7. dne, organizace ADRA a Městské kulturní středisko. Dětský divadelní projekt Na Vlnce vznikl na popud původně 3, v současné době již jen 2 dam z divadla Prkno z Veverské Bytýšky, které chtěli nabídnout své zkušenosti hlavně dětem, ale samozřejmě i jejich rodičovskému doprovodu. Proč jsme vznikli? Protože jsme měli chuť udělat svoji první pohádku. Vybrali jsme si maňásky, protože se s nimi dobře pracuje. A od té doby už nám vznikly další 2 pohádky, teď chystáme 3. A v podstatě všechno jsou to maňáskové pohádky jako divadlo jednoho herce plus těch maňásků plus dětí, kteří se do toho zapojují, takže taková interaktivní představení, která si píšeme sami. Jak jsme již řekli v úvodu, představení bylo charitativní. Ve veřejné sbírce mohli návštěvníci přispět finančním obnosem 7leté Jasmínce Tomkové, která je po vážné nezaviněné autonehodě zcela nepohyblivá. Tuto sbírku zaštiťovala organizace ADRA. Nám se na nadaci hlásí lidé buď sami, kteří potřebují pomoc, anebo jejich rodinní příslušníci, mohou se nám ozvat známí, přátelé, kamarádi, kteří jim doporučí naši nadaci. Oni potom si vyplní samozřejmě určité papíry a na základě toho zasedá komise, která hodnotí ten stav toho člověka, jeho potřeby a podle toho je potom vybrán, zařazen do toho seznamu těch potřebných lidí a je mu přiřazen variabilní symbol, takže všichni lidé z celé republiky si ten jeho příběh mohou přečíst i tu potřebu. Představení si užili hlavně děti. Příběh malého pandíka dopadl dobře. Podařilo se mu zachránit svoji sestřičku i bambusový ostrov. Díky úsilí Církve adventistů 7. dne se o víkendu od pátku do neděle podařilo pro Jasmínku vybrat částku 10 811 korun. Všem, kteří přispěli jakoukoliv částkou, patří velké poděkování. Výborně.